S Lukášem jsme se shodli na tématu vnitřní svoboda, jo? Což je název teda přednášky, téma, které jsem ještě nepřednášela, tak uvidím, co ze mě půjde. Jo? Já to totiž nevím. Já vlastně vůbec nevím, co se tady jako bude dít. A to je na té vnitřní svobodě to skvělé a zároveň to nebezpečné, jo? Protože tam nemáte moc kontrolu a ono se to odvíjí a vy nevíte, co bude. Jo, příští minutu, ani příštích 10 sekund, takže je to takové, jako ta vnitřní svoboda je pro odvážné. No a vy asi jste, teda, bych si tak tipla, jinak byste asi nepřišli. Tak uvidíme, co společně tady vytvoříme, jo? Protože ono vždycky to, co povídám, je v reakci na tu energii, která skrze to publikum přichází. Jo? To se netvoří, to si netvořím tady já, jako s nějak, jo, že bych nějakou šablonku, ale je to hodně o vás, co vy ke mně komunikujete, aniž byste mluvili. A tady se děje jako velká interakce, jo, v průběhu toho, na úrovni, o které nikdo neví, vědomě. A pracuje si to samokrásně. Takže vlastně i neví se vůbec, co vy si z toho odnesete. Pro každého to bude znamenat něco jiného. Jeden mě bude poslouchat nějak, druhý v tom uslyší úplně něco jiného, třetí zase úplně něco jiného. A když si to pak pustíte třeba na YouTube, kde to bude, tak v tom zase uslyšíte ještě něco jiného. Jo? To je taky ta krása. Tak jo. Tak proč jste vlastně tady? Jo? Co vás vlastně přivedlo? Jste ta vnitřní svoboda, ne? Nebo? Co? Cože? No, ano. Kdyby měl někdo dotaz nějaký, tak mu dáme mikrofon, ať to máme pak v tom videu. Tak myslím, že to bude velice interaktivní dneska. Pak je tady ještě možnost, že když nebudete chtít být slyšet, tak já to zopakuju nahlas, tu vaši otázku a budete inkognito, jo? To je taky možnost. Jinak, jo, děkuju za ten vstup, protože já mám moc ráda, když se nebudete bát se mnou komunikovat a budeme to mít trošičku interaktivní, protože ty otázky, které lidé mi jako dávají z toho publika často, tak jsou otázky nějakým způsobem často všech nebo velkého množství lidí, takže tím pomůžete i sobě i všem, jo? A takže je to fajn, abyste se nebáli se mnou mluvit, jo? Nemusíte mít mikrofon, ale můžete, kdo jste odvážnější. Dobře, jedině dobře. Tak jo, tak zpátky k té vnitřní svobodě. Je to teda, předpokládám, to, co vás tady přivedlo dneska, asi ne? Co? To téma? Je to ono? Je to ono. Bezva. Takže asi to znamená, že vnitřní svobodu nějakým způsobem hledáte. Co? Je to tak. Super. Tak, a co to vlastně pro vás ta vnitřní svoboda je? Co vlastně hledáte? Co to je? Zkuste si jenom navnímat, jo? Ať vám tady já nevalím nějaké moje tyhle, že jo, vědomosti. A zkuste si samozřejmě se sebou teďka komunikovat trošičku. Co pro vás vlastně je ta vnitřní svoboda? Co to je za stav? Co vlastně chcete? Hm? Radost. Mhm. Okej. Okej, co ještě? Co je pro vás vnitřní svoboda? Pohoda. Klid, spokojenost. Aha. Pohoda v životě. Uh-huh. Okay. Takže tohle všechno vám chybí, jo? Být v nějakém tom flow. Ve flow, ok. Aha. Aha. Nebát se. Dokážete to navnímat? Nebo jsou to teďka slova? Dokážete navnímat to, co, po čem toužíte? Trošku. No, super. Tak já trošinku začnu svým příběhem, ať jakoby, jako sdělím, jak jsem se tady k tomu všemu dostala a kde a proč se dneska nacházím. Ten příběh není proto až tak důležitý, protože začnu tím, že mezi mnou a váma není absolutně žádný rozdíl. Moje vnitřní svoboda je úplně stejná jako ta vaše a nemůžete tu svobodu získat. Nemůžete ji nikdo získat a já vám vůbec nemůžu k tomu pomoct v tom smyslu, v jakém by mnoho lidí rádo. A nedám vám tady žádné pomůcky ani návody, jak ji získat, jak ji mít. A teďka proč, že jo? Přesně tak. Vy všichni máte, jak tady sedíte? Vy jste si pro ní přijeli a vy už jste s ní přijeli. To je dobrá zpráva, ne?
nebo ne? Co? Konec přednášky. To je všecko. Děkuju za pozornost a nashledanou. No, tak ano, je to tak jednoduché, ale přitom je tam na tom něco složitého. Jo? Že jako spousta z vás to i tady ví, že s tím přijela, vlastně, že to má. No a proč to teda jako, proč to teda nežijete, když to máte, že jo? Co se tam jako děje? Cože? Žijeme egem myslí. Aha. Žijeme egem, ok. Aha. OK. No a zároveň říkám, že už ale svobodní jste. Že jo? No. Tak co teď? No. Spousta lidí si myslí, a já se k tomu taky dostanu, i já jsem tím prošla, že jsem právě toho ega a tady těch různých návyků podivných musíme zbavit, aby jsme došli k té svobodě. Jo? Že si musíme nějak pomoct, že s tím musíme u něco udělat, že ať mi dá někdo ten návod, ať mi někdo ukáže kudy a já půjdu a tam tu svobodu už tam na mě čeká a získám ji, jo? Jenomže takhle to nefunguje. A možná už spousta z vás to i ví, že už jste si to třeba párkrát dali různé způsoby, nebo jedete v tom různé způsoby, jak se k tomu dostat. Možná i pár let už třeba. Já jsem byla takový hledač velký. Já jsem odmala byla velmi nespokojená s tím, co se jako v naší rodině a vůbec v tom okolí mém děje. Byla jsem z toho úplně spruzená a nemohla jsem to přijmout, takže jsem podle toho se chovala. Byla podle toho značně nepřijatelná, zvlášť pro mou mámu. Takže jsem byla za to rázně sekaná a rozhodla jsem se, jo, že já takhle jako žít nebudu. Že já budu žít jako jinak úplně. Jo? Zaprvé vychovám úplně jinak své děti, budou šťastné, jsem měla jasno. Jo? A budu mít skvělý život. No, tak to se úplně nepovedlo, protože jsem vplula do deprese hned, jak jsem vyšla do brzk, jako takové té, no prostě kolem těch už 17, 18 let už to tam jako bylo. Jo? Takže já jsem nechápala, proč to jako mám, když prostě chci nějak hezky žít a tak dále. No, ale se mnou se to táhlo a já jsem si pak v zápětí uvědomila, že ve skutečnosti kopíruju vlastně úplně to samé, co dělali ti rodiče a dokonce vůči svým dětem. Jo, když jsem jako uhodila ve dvou letech svou dceru, tak jsem si říkala, sakra, tak já to nemám úplně ve své moci. Tady jako něco se mnou jedná a já to nemůžu ovlivnit. A takhle jsem si jela vlastně až do nějakých 29, 30 let, kdy jsem se v rámci těch návyků a té energie, kterou jsem si nesla z té rodiny, jenom opakovala ten způsob, jakým žili ti naši a snažila jsem se být vlastně šťastná stejným způsobem. Jo? Takže myslela jsem si, že když si najdu partnera, budu mít rodinu, budu mít děti, tak budu spokojená. Jo? Tak najdu to štěstí a přijde to vytoužené, teď budu, hlavně my všichni teda budou, jako budou spokojeni, ta rodina, že jsem teda naplnila, že ta očekávání, která na mě měli a tak dál. No a jaký průser, když jsem ty děti měla a já byla ještě nešťastnější než předtím. A to už jsem vůbec teda nechápala, jako o co tady jde. Jo? No, takže tam zase nastoupily deprese plus vlastně problémy s manželem, že jo, a už to šlo do kytek. No a tam už se ten život postaral o to, abych začala tak nějak prozřívat. Jo? Vlastně můžete si všimnout, že to, co vám nejvíc vždycky pomohlo, jsou ty situace, kdy jako jdete na kolena, jo? Kdy vám něco je sebráno, nebo někdo vám ublíží, nebo někdo vás opustí, nebo vám něco nevyjde tak, jak jste si přáli a najednou jste nuceni vlastně něco opouštět, dívat se na ty věci jinak. A tohle skutečně, tohle bytí, tenhle život vlastně nás formuje všechny. A my si tady teď sice o tom povídáme, ale stejně to bude pak ten život, který vám dál bude pomáhat. Nebude to nikdo, nebude to ani ten kouč, ani guru, ani terapeut, ale bude to ten život sám. Jo? A já... ještě se vrátím k tomu svému příběhu, ale já jsem tady dneska vlastně od toho, abych předala zkušenost o tom, jak se vlastně do toho všeho povolit a jak se sebou pracovat v uvozovkách jinak, než,
než tak, abyste se vraceli do utrpení, abyste opakovali nějakou bolest, jo? To je takovým nějakým mojím asi posláním, protože přeze mě to chce být pořád říkáno. No, takže v mém vztahu, v mé rodině se stala zásadní pro mě věc. Každý máte někde nějakou závislost, každému vám záleží na něčem víc než na něčem jiném. Tam máme ty achilovy paty a tam, když nám do toho je právě seknuto, tak většinou se něco spouští. Pro mě to byl vždycky vztah a vždycky to byl strach z opuštění a měla jsem velký silný program méněcenosti. Takže vlastně pro mě byl strašák ten, že by můj muž vlastně mi ukázal, že pro něho nejsem tak důležitá, jak doufám, že jsem, ale vlastně vůbec tomu nevěřím. A stavěla jsem si takový domeček z karet neustále, ale ve své podstatě to bylo zhnilé celé, ty základy. A v podstatě jsem opakovala to utrpení a to trauma vlastně těch žen z mého rodu, že milované nejsme a nejsme důležité pro ty muže. Takže s tím jsem se musela potkat a to mě zasáhlo natolik, že vlastně mě se fakt předělalo vnímání úplně. A já jsem se najednou jako probrala, to bylo takové první probuzení a říkám, co já tady vlastně jako dělám, čí život to žiju, jo. A začala jsem stahovat víc pozornost na sebe a začala jsem jako konečně vykračovat, tehdy děti byly malé, takže jsem jakoby mohla, jo, nějakým způsobem se začít věnovat sobě. A šla jsem na tu cestu, vrátila jsem se vlastně té psychologii a to, co mě vždycky bavilo, a to zaobírat se tou myslí, jo, to mě baví doteď, já jsem velký filozof, já s lidma kolem sebe nedělám nic jiného, než co tady teď s váma vlastně neustále. Ta témata se točí kolem jako tady toho rozvoje a toho probuzení, protože prostě jsem tak nastavená, tady ta postava je takhle nastavená, to si nikdo si to nevybírá, jo, k tomu se ještě dostanem. A tam jsem teda začala jít tu svou cestu a teď, jo, pořád ještě plně stotožněná s tou postavou a plně v tom egu. Jo, to je důležité říct, ale je to strašně důležitá fáze. Takže nejdřív méněcená holka, která úplně ztracená tady prostě nevěřila vůbec v dobro lidí, absolutně nevěřila, že tady chce pro ní někdo dobro, že ji může mít někdo rád, to vůbec, to ani náhodou. A byla jsem taková šedá myš, chodila kanálama ideálně, kdyby to šlo. No a teď najednou takový jakoby teda zlom a... OK, takže tady ten chlap asi není úplně ta jistota, co jsem si myslela, ten, co mě asi nepostará až do konce života, nebo není jisté, že mě teda bude milovat až do konce života. A začala jsem víc se jako spolehat na sebe. Takže jsem šla do toho protipolu, vlastně to kývadlo se tak jako zhouplo a já jsem si šla ten pocit méněcenosti jako zabít, jo. Takže jsem se stala koučkou a začala jsem pomáhat lidem. A začala jsem hodně cílit na vize, na to, co chci dokázat, kým chci být, kam se chci posunout. A ono se to jakoby dařilo nějakou dobu, jo? Nějakou dobu, jo. Ale potom jsem zjistila, že ty pocity vnitřní, které tam jsou, ta nespokojenost, ta méněcenost, ta nejistota sama za sebe, tam pořád jako byly. To se vůbec nikam nestratilo. A já jsem se začala cítit čím dál víc vysílená. Já jsem se pořád snažila a začala jsem zjišťovat, že to je neudržitelné. Že to, o co se snažím, zase asi není to, protože to nevede trvale k nějakému dobrému pocitu, který jsem doufala, že to přinese. No a začalo mi svítat, už zase další jako fáze, jo. Tam to se opět nepovedlo, vlastně i ta vize té firmy, ve které jsem byla vlastně postavená na... byla odrazem té mé tehdejší energie, že tady já můžu v té hmotě něco trvale docílit, trvale vytvořit, jo? Velikánská iluze. Takhle to prostě nefunguje. A já jsem z té firmy byla doslova vykopnutá a odstala jsem se úplně sama za sebe, takže jsem ztratila další pevnou půdu pod nohama a další jistotu, kterou pro mě vlastně i ta firma představovala. No a tady už nastává období, kdy jsem jako něco pustila,
takové to snažím se já, Míša, tady o něco a zjistila jsem, bylo mi jakoby ukazováno, že se to něco jakoby děje. Že se to děje a že já nad určitýma věcma nemám žádnou vůli, tak jak jsem si myslela. Jo? A tady ta fáze byla důležitá, tam jsem už začala víc komunikovat, jako vnímat svoje myšlenky a nějakou oddělenost od nich, ale největší a ten zásadní zlom, který byl ten poslední a který mi ukázal pravdu o tom, jak to tady funguje, byl, když jsem se rozhodla, jako tam bylo takové vnitřní rozhodnutí, že už nechci to ego, byla jsem naštvaná na to ego. A pamatuju si, jak jsem volala, já už nechci tu závist, já už nechci tu žádivost, vem si to, vemte si to, kdo mi to dal, nechci to prostě. Byla jsem fakt jakoby dost zoufala už, protože jsem udělala spoustu práce a furt to tady bylo, jo. Člověk už je pak zoufalý trošku, že jo, když už vyzkoušel kde co a furt to tady je. No a tam se stala ta krásná věc, že se mi na den a půl vypla mysl. Jako úplně, jo. Prostě představte si, že nemáte myšlenku. Den a půl. Uvez vám tam nikdo nehučí, furt se k tomu nevyjadřuje, tam to hodnocení, kritika, něco. Nic, prostě nula, úplně ticho. A já jsem dostala příležitost, to se jakoby otevřela, ta skutečnost, ta pravda se mi takhle otevřela na den a půl, pak se to zavřelo, ale v tom dní a půl byla ukázána to nejdůležitější a to, že já jako Míša nedělá nic. Bylo bezmyšlenkovito, nebyl tam žádný cíl, žádný záměr, žádné myšlení a Míša přesto dělala činnosti dál, jako kdyby si to, jako kdyby se proto rozhodla. Jo? Dál jsem jakoby mluvila na děti, bylo vnímáno, že se mluví na děti, dál se vařilo, ale nikdo o tom nerozhodoval, nikdo to nedělal tady. To bylo děláno skrze Míšu. No a tam jsem zjistila tu věc, že vlastně ta postava je nástroj toho bytí a rozpadla se mi tam ta iluze svobodné vůle. My si myslíme, že se rozhodujeme, my si myslíme, že něco tady děláme, že něco máme ve svých rukou, ale když je nám dopřáno, tak vlastně každý uvidí, dřív nebo později, že ne, že to tak není. Jo? A to pro člověka, pro bytost, to může být buď zpráva osvobozující, úlevná, protože když to nedělám, tak pohoda, ne? A nebo naopak, no tak to moment, jo, a vzhledem tomu, že se smějete, tak je tady dost z vás to druhého typu. Co? Co to s váma dělá? Schválně se teďka trošičku zamyslete. Napiju. Jak je ticho. No. Tak někteří už v tom jedou, že jo, docela. A jsou za to rádi. Jaký to je pocit nemít svobodnou vůli. Osobní svobodnou vůli. Jo? Ta vůle tady je, ale myslím teď tu osobní. Demotivační. Panika. Okay. Jo? Je to pro někoho příjemný pocit, uleva, nebo ne? Je to osvobozující, ne? No. A to je celkem jedno, jak na to systém reaguje. Protože to se stejně dřív nebo později ukáže. Jo? A to, že jste tady, znamená, že na nějaké úrovni je na to každý připraven to slyšet, ale neznamená to, že se to bude žít. Jo? Může to být jenom na chvíli otevřeno, ta informace si tam bude pracovat a co se stane, nikdo neví. Každopádně od té chvíle, co se mi vlastně tady tohle ukázalo, se něco ve mně povolilo mnohem víc a ego začalo slábnout. Mysl vůbec zdaleka nebyla tak aktivní, tak intenzivní, tak neustále dotěrná, všehodnotící. Najednou prostě ona začala být tiší a
moje jakoby rozhodování přes tu bytost začalo být jiné. Přestalo být promýšlené, ale začalo být takové jakoby spontánní. Jo? To je v podstatě to, co jsem vám říkala na začátku, že nevím, co tady budu povídat. Jo? A docela mi to mluví, ne? Nic z toho... Jo, a já vůbec... A zase nevím za chvilku, jo, co řeknu a tak dál. Jo? A to je ono, že když jsem začínala přednášet, to bylo třeba... Kolik to už je? Třeba 7-8 let zpátky. Já jsem měla přípravu, osnovu, body v ruce. Jo? Když bych něco zapomněla, tak nervy, že jo? Jo? Můj systém jsem měla prostě, že jo, tady jsem Lukášovi říkala před přednáškou, jsem měla střevní problémy, než to začalo. No proč? Protože ego se bálo, muselo být perfektní, muselo podat výkon, muselo být výjimečné, muselo se tleskat. Jo? Ego odcházelo domů s tím, že doufám, že teda byli všichni spokojeni a že jsem teda byla výborná. No, tak takhle jsem žila. Jo, to moje ego bylo hodně postavené na výjimečnosti, na touze být výjimečná, protože z toho dětství šlo z úplné, ani ne nuly, ale z nějakých minusů. Jo? A co tím chci říct, že spousta lidí žije v tom, že ty pocity, ty nedostatečnosti toho ega, které ego podsouvá, se snaží tito lidé překrýt dosahováním právě těch cílů. A tím, že půjdeme za něčím a tam na nás jako čeká zdánlivě ten vytoužený pocit, jo? Takže když se cítím nemilovaná v dětství a jako nezvědomím si to, nevím o tom, tak půjdu do partnerství a budu doufat, že tenhle partner mě milovat bude trvale, ideálně. A nevím, že tam nesu ale ten potenciál té stejné bolesti, kterou jsem zažívala v dětství, jo? Nebo pokud půjdu s nezvědoměným pocitem méněcenosti do práce, v domění, že tam bude super parta, budeme si všichni rozumět, tak za chvilku mě kolega začne, já nevím, nebo kolegyně šikanovat, nebo být na mě hnusná a já se znova potkám s těmi pocity méněcenosti. A takhle žije většina lidí, jo, než právě jako někdo dá tu ránu do té achilovy paty, anebo to už trvá tak dlouho, že ten člověk prozře. Já jsem zjistila jednu zajímavou věc a to, že to probuzení jako takové, to znamená otevření té pravdy, že se tady všecko děje s tím človíčkem pro jeho probuzení, pro jeho zkušenost probuzení, pro nic jiného se to tady neděje, jo, ten život, tak není závislé na jeho snaze o osvícení. Jo? To by taky mohla být dobrá zpráva. Protože máme tendenci zvyšovat úsilí, abychom dosáhli právě něčeho, toho osvobození. Jo? A na tom úsilí to ale vůbec nezávisí. Právě naopak. Jo? A vy sami víte, kolik jste dali do toho úsilí, kolik dáváte do toho úsilí. Jak se možná snažíte, aby jste si už ulevili, aby už prostě byl konec tady s tím trápením a pořád nějakým běžím za tím. Jo? A z mé zkušenosti, až když jsem tu snahu vypla, až když jsem se na to jako vybodla vlastně, jo, tak potom se to začalo dít. Protože až když tam prostě není někdo, kdo o to usiluje, tak to bytí jakoby řekne, fajn, konečně si průchodný. Konečně k tobě můžu. Jo, vlastně celou dobu čeká jakoby s nataženou rukou, pojď, já tě povedu, ty seš jako... Nic neděláš, já ti všecko ukážu, kudy, já ti dám impulzy, pošlu ti lidi, bude ti fajn. Jenomže my prostě to máme pevně ve svých rukou, že jo? A teď jako důvěřuj někomu tady, neviditelnému. Navíc, když se v dětství nedalo důvěřovat nikomu, že jo? Jenomže tohle se po nás chce. Aby jsme pochopili, že naše snaha je kontraproduktivní. A že naše úsilí nás k tomu nedovede. Ta vnitřní svoboda se netýká vůbec nějakých našich snah, nějaké naší práce vnitřní, něco odstranit, něco nemít, aby tady zůstalo to, co chci, nic takového. A dokonce jsem právě byla jakoby probuzena a uvolněna do té svobody v momentě, kdy jsem se rozhodla, že tam všecko nechám takové, jaké to je. Jo? A mojemu egu se nelíbilo nic z toho, co tam bylo. Jako, jo? Jsem byla nedostatečná, taková, maková. Jo? Já jsem byla expert v sebekritice.
a v sebedestrukci. A když se tady toto, když se to ego jakoby vlivem té zkušenosti tak nějak jako oslabilo, tak bylo viděno, že vlastně nic tady není v nepořádku, není žádný problém. Takhle se to jenom jeví. A proč se to tak jeví? Protože ego chce, abychom vnímali problém jako něco, čím se musíme zabývat. Abychom vnímali, že nějaké moje nepříjemné pocity jsou něco, čím se já musím zabývat. Moje nepříjemné myšlenky, že jsou něco, čím se já musím zabývat. Není to pravda. Je to zase naopak. Spoustu věcí je naopak, než si myslíme. Jo? Představte si, že ego je takový číšník, který vám nosí hnusné jídla. Pořád nabízí. Jo, je to hnusné, smradlavé, staré. Jenomže my jsme všichni zvyklí všecko přijímat, ne? Musíme to přijmout, tak jako moc nad tím nepřemýšlíme. Takže my furt jíme ty hnusné, toxické jídla, furt to do sebe dáváme. Jo? A metody a čištění té hlavy a těch emocí není nic jiného, než to samé. My furt do sebe přijímáme toxická jídla. A teď zavnímejte pocit, když řeknu, že to, co si myslíte, že musíte odstranit, nebo že není OK, tam můžete nechat a je to v pořádku. Nic s tím odteď nebudete dělat, všecko tam necháte takové, jaké to je. A to je všechno. Jo? Tak co teď vnímáte? Že ničeho nebudete zbavovat. Co tam je teď? Co vy ostatní, co cítíte? Že tam je nepořádek, takže to tam nemůžeme nechat, když tam je nepořádek. Všechno ostatní nechat můžeme, a nepořádek musíme uklidit. Jo? No, jasně. Jo, to je v pořádku. Jo? Ta mysl, co vám tomu teď říká, to nejste vy. To je jako důležité vědět. Jo? Nic z toho, co vám tam teď povídá ta hlava, nejste vy. Poslouchejte to jak rádio. Co vám tam říká k tomu? Dobrý pocit, že s tím nemusím nic dělat. No, teď, super. Uleva. Co ještě, je tam nějaká panika? Co? Jo? Je tam? Přesně tak, mozek, některé mozky začnou vysílat, že no tak moment, to když tam necháme, tak se toho nikdy nezbavíme. To s tím bordelem přece nemůžeme chodit, jo? No, a opět je to naopak. To znamená, já jsem teďka, když jsem měla celodenní setkání se sebou v Brně, tak mě tam napadl krásný příměr, od té doby to používám, je to super, můžete to používat, že to nalazení se na sebe, ten návrat k sobě, jo, je jako nejvyšší patro toho, co tady každý jako bytost můžeme žít. To je to povolení, to je to probuzení, to je to, jsem v proudu, nechávám se vést. Jo? Představte si to jako nejvyšší patro. A jede výtah do toho nejvyššího patra. Pokud vy teďka nastoupíte, necháte se krásně vést k tomu, co je tady pro vás už dávno, už je to ve vás, už je to s vámi, už je to tady dávno vytvořené, nic se neděje v žádném čase, někdy potom, už to tady je, vy se jenom necháte v rámci času do toho doladit, dovibrovat, ale co dělá většina lidí? Vystupuje na nižších patrech v domnění, že když to tady uklidí, to patro, tak se to bude rovnat tomuhle. Není to pravda? No, to je co? Na mě koukáte úplně, jak kdyby jsem mluvila o Číně. Co? No a teďka ale to nejdůležitější je uvědomit si, že toto je návyk lidí. Vlastně, když je problém, pojď ho jako řešit, přemýšlej o něm, zbav se ho, vymysli, jak to udělat, aby to nebyl. Jo? Tím jste vystoupili z výtahu úspěšně a jedete. Jo? A čistíme, čistíme. Jenomže na každém tom patře je určitý bordel a k tomu patru patří. On se nedá uklidit. Takže co je jedinou možností, jak se vrátit k tomu, co všichni máte, jak už jsme říkali na začátku, jenom nastoupit do toho, nechat to tam být, ten bordel, vůbec se tím nezabývat a nastoupit do toho výtahu. V klidu si sednout, dát si kafe třeba a nechat se tam dovést. No nesouhlaste se mnou klidně, pojďte. Takže ty chceš všechno přijmout teda.
No já ani ne. Ne. Já asi teda. Není to o tom, že všechno... Není to o tom, že to jako přijmeš, to by mohlo zavánět tím, že to, že, jak to říct... Že nad tím přemýšlíš, takže nechat to... Přesně, že to je zase už nějaký jako produkt mysli, jo? Nějaký koncept, já to přijímám. Ne, ty s tím nic neděláš. Je to jako, kdybych ti nabídla jídlo a je pěkně hnusné, jo? Ale jsi zvyklá ho jíst každý den a jednou se rozhodneš ho nesníst. A necháš ho odjet. Ale já ti nabídnu další, protože to tady prostě jsem zvyklá ti to nosit, jo? A ty to 6x odmítneš, 10x odmítneš a po 11. už to nepřijde. Takže žádné ty rodové linie čistí? Nic. Vůbec. Nic. No jasně, že přijde hovno, protože lítáš na tom patře, kde ty hovna lítají prostě. Není šance. Vůbec od nich nezabývat se tím, nazdar, nezajímá mě to. No jak se to naučit? Jak se to naučit? Tak, naučit se to tak, že člověk musí začít být velmi, velmi bdělý. Proč? Protože mysl je fikaná a ona nabízí ty smradlavé jídla. A my, když roky jedeme v určitých návycích, že nás mysl používá, tak já ani nevím, že ona mě vlastně... Ona mě jako otravuje, jo? Ten má otrava krve neustále, ale my jsme na to tak zvyklí, že mi normálně, teď já takhle, a teď to, tak mají všichni, ne, v pohodě, však, jo? Že řešíme, pomlouváme se, nadáváme, bojíme se, že to je jako norma, jo? Ale v momentě, kdy si uvědomíme, že ty myšlenky myslí nás, oni nás používají a že nemusíme tohle dopouštět, tak začneme ty myšlenky pozorovat, být bdělí k tomu, co se děje v naší mysli. A tady to začíná, ale je to velmi náročné. Protože právě dělat různé metody je jakoby ve skutečnosti pro mozek velmi příjemné, protože mozek má pocit, že něco dělá. Zase je tam ta snaha a mozek, jo, řeš to, to je, no, to je důležité. A kde to asi vzniklo? No, to bude babička určitě. Jo, a mozek je šťastný, úplně žije, to je prostě potrava, jo, jede, je nakrmený. Jenomže nám se nic neřeší, protože my jsme, ano, odhodili hovno, to je pravda, a uleví se nám, ale na tom patře pořád, kde jsou další a další a další. Jo? To znamená, my musíme být bdělí, co nám ta mysl předkládá. A k tomuhle nám perfektně slouží druzí lidé, protože vás minimálně jednou denně někdo naštve, jo, nějak vytočí, zklame, že jo, jo. A tím vám odkrývá to nastavení, které vám brání cítit tu neustálou spokojenost a radost a tu svobodu. A my, když budeme bdělí, tak v tom přítomném okamžiku máte všecko k dispozici k tomu návratu k sobě. A my tím, že nejsme v přítomnosti, tak musíme lítat do minulosti v domnění, že tam leží ten problém, ale on neleží v minulosti. Žádná minulost a budoucnost z hlediska tady toho bytí totiž není. To znamená, že pokud já mám problém, tak mi ho někdo zazrcadlí a já jsem v ten moment v dětství, jakoby. Chápem? Takže kam bych chodila, když to tady mám k dispozici teď? Já to okamžitě můžu vidět a okamžitě odstranit tím, že to vidím. A tím, že to vidím, tak je to viděno a všecko, co je viděno, se začíná jako uklidňovat, jako sedat. Já s tím nic nedělám, vůbec nic s tím nedělám. To je pořád to odcházení. Já to tam nechám být tak, jak to je. Ale tím, že o tom vím a že to je jakoby, že to mám před sebou, tak to dostává mou pozornost. A co má tu pozornost, to je jakoby osvícené a vlastně se to rozpouští. A to je vše. Takže mě někdo naštve, přesunu pozornost k tomu, že mě naštval, že mě to tady bolí, tady mám nějaký vztek, nějaký oheň a jenom to vidím, vnímám to, jsem u toho. Jsem v přítomnosti u toho, u té bolesti, která je úplně stejná, jako mi někdo způsobil tehdy tamhle na táboře. Jsem u toho, vidím to a to je všechno. Jo? Když jsem nevědomá, to znamená, když u toho nejsem, tak já vlastně zůstanu u toho člověka a zůstanu v tom nevědomí, v té mysli, která říká, no to je ale hňup, jak si tohle může dovolovat, jo? A jede a ta mysl a používá vás zase a přesvědčí vás, že on je vinen, že on to dělá. A ideálně, když změníte práci, tak tady ten tam určitě nebude, budou tam lepší lidi. Jo, tak to
to nic, protože zase tam jdeme s tou stejnou energií, neboli s tou emocí, která je tady takhle hezky zabalená a já s ní jdu, já s ní zase jdu, takže já objednávám tu samou zkušenost akorát od jiného člověka. To je pořád to též, akorát ten člověk se jako jinak vypadá, jinak jmenuje. Takže ten, to, že jako se vzdávám té osobní vůle, je obrovská věc pro vás, protože se povolíte do toho pozadí, jakoby, do toho, kdo si to všecko začíná uvědomovat, kdo to začíná pozorovat a nutí vás to být ale v přítomnosti. Protože v přítomnosti jsou všechny ty zázraky, co hledáte. Nedá se to najít nikde jinde než teď. No, co to s váma dělá, když to takhle povídám? To je takový soustředění, jako. No, co? Už někdo... Nechápete to. Já mám problém. Ano. Jak si, do jaké míry si to nemám brát osobně a do jaké míry si mám chránit své hranice? Dobrá otázka. Své hranice si chce vždycky chránit ego. A když já jsem spojená se sebou a vnímám tu svou bolest nebo prostě to něco, tu emoci, která se začne obnažovat, tak ty hranice se začnou hlídat sami. Znamená, já když jsem spojená se sebou a cítím to, tak najednou já zareaguju, třeba jsem byla utáplá celou dobu a najednou zareaguju, hele, tak a dost. A ten člověk najednou úplně změní energii, začne se chovat jinak. Jo? To je takový příklad. Dokud já si chci chránit energii z toho ega, to znamená, já vlastně chodím s takovým brněním, tak já ve skutečnosti to opakuju, já to objednávám. To, co vám říkám teďka, je hodně pro vrstvu, která není uchopitelná raciem, jestli jste si všimli. Mozek se vám může zavařit a jako nechytne to úplně, jo? Protože to jde přes jiný kanál. Ale ten kanál vy máte, takže vy to chytnete, ale ego si to chce ideálně. Většina lidí, jejich ega si chcou tohle, i tady toto, jakoby chytnout za koncept. Jo, to, co tady řeknu, si z toho udělat nějaký koncept, jak to teda dělat. Zkuste, moje doporučení, zkuste jako mi neudržet v té hlavě nic. Není to vůbec důležité, aby to vaše hlava tady jako uchopila, chápala, doma si to zopakovala, jak to teda bylo. Nic, vůbec nic. Protože jestli to pochopila vaše hlava, tak nic. Jo, takže jestli to nechápete, super. To vůbec není k pochopení. Jo? No? A když to nepochopíme, tak zase budeme v bodě nula. Právě, že... No. Co je ten bod nula teď, otázka? Tady si to... Ano? Jenom jestli se můžu zeptat. Ano. Jak si říká, že nereagovat, ne prostě mít to u sebe. Nestane se úplně takový ten apatický, free člověk, který prostě bude mu všechno jedno, nebo já nevím, jak to říct, ale prostě... No, částečně ano. No. Částečně ti bude všecko jedno. Ale apatie je něco jiného, než je mi to jedno. Jo? Protože není to pravda, že chcete, aby vám to bylo trošku jedno víc? Jo? Teď o tom to je, ne? A v podstatě ta vnitřní svoboda, dneska mi tam k tomu přišlo krásně, takové, jako co ta vlastně vnitřní svoboda je, jak bych to vystihla. Jo? A je to takové paradoxní spojení toho žít ten život plně, jsem plně v něm, otevřená vlastně všemu, všem zkušenostem a zároveň úplně odosobněna. Zajímavé, ne? Co? Mysl to chytá, nechytá vůbec, že? Protože co my děláme, když jsme plně v tom egu, to znamená v té osobnosti a máme tu svobodnou vůli, tak my si všecko zaprvé bereme osobně, ale hlavně, co děláme, že se přece vyhýbáme, my se neotevřem té zkušenosti, ať je jakákoliv, ne? Kdo je tady otevřený všemu, ať se mi děje, vůle boží? No vůbec, my jdeme, nejde to sice vidět, ale všichni chodíme, pozor, a ty si, jo, budeš ke mně, si přítel nebo ne, jo? My vlastně jsme neustále připraveni na nějakou bolest, není to tak?
A vlastně člověk, když je plně ponořený ještě v tom egu, to znamená v té osobní vůli, tak vyhledává příjemné pocity, ale vyhýbá se těm špatným, těm hnusným. A nevědomně si to pořád cyklí, opakuje. Paradoxně, jo? Protože my si myslíme, že se tomu vyhneme a o to víc si proto jdem. Zatímco, když my se otvíráme do té přítomnosti a otvíráme se do toho, jakoby do té vůle vyšší, ne, jako vzdáváme se té osobní a předáváme to té vůli vyšší, toho bytí, tak my vlastně vypínáme ten odpor. Jo? Jakoby povolujeme se a říkáme vlastně, OK, tak jo, tak pojď, tak mi posílej, co máš pro mě. Jo, ego, ne, počkej to, neotvírej se tak moc, to tě může někdo zranit. A není to tak, že vás stejně furt někdo zraňuje? Jo, to je taky ta sranda. My se jako vyhýbáme bolesti, aby jsme ji neměli, ale teď vy jste furt zranění něčím, ne? Minimálně jednou denně. Kdo ne? Jako. To přiznejte ve zmučení. No, takže ten, abyste mohli žít tu vnitřní svobodu, která v každém z vás je, vy jste jí, vy jste tím bytím, to tam je v každém, neexistuje žádná tady oddělená bytostka. My jsme součástí toho bytí. Tak aby se to mohlo žít, aby se to ve vás mohlo začít konečně projevovat, tryskat to z vás a mohlo to přinášet tu radost, kterou každý chce, je nutné najít ten přesah. To znamená odevzdat to, najít v sobě ten zdroj, to vyšší já, to, odkud, kdo skutečně jsem, tu svou podstatu. Ta je úplně mimo ratio. Je to to, z čeho my jsme všichni protkaní. To, co všechny tady ty situace si tvoří, vede. To, co vás sem dovedlo, ono se v podstatě děje, akorát, že to nikdo pořádně neví, když je ještě jakoby spící. Jo? Myslíte, že jste se vy rozhodli, že tady půjdete? Já jsem se rozhodla, že tady půjdu, já jsem se rozhodla, že vám tady tohle řeknu, vy jste se rozhodli, že mi tady budete odpovídat. Nic. To se děje. A my jsme jenom účastníky. A teď si vemte, že když se do tohohle povolíte, nezačne to být zábava? Stejně všichni umřem, jo? Ale všichni se chovají, jako kdyby prostě byli nesmrtelní a když se budou dobře chránit, tak nikdy neumřou. Jo? Když se otevřem do toho přítomného okamžiku, tak začne ten život být živý, jako skutečný, šťavnatý, radostný, jo? A nebezpečný, no, trošku, protože nevíme, co bude. Tak, asi sednu. No a děti si taky tak pustila? Tak já si zase stoupnu. Tak, děti, to jsou kapitola sama pro sebe. Kolik máme času? No, děti, tak dcera se mi podařila pustit prakticky úplně. To je normálně ve 13 letech prakticky dospělá osobnost. Jo? To je jako neuvěřitelné. Syna se mi pouštělo hůř, protože tam byl ten aspekt toho muže. A tak se mi postaral o lekci. A i toho jsem byla vlastně nucena pustit, protože jednoduše začal chtít vlastně za svým tátou, se kterým jsme rozvedeni, že jo? A já jsem začala vnímat, že mi to, teda něčemu to tady vyloženě nedělá dobře, jo? Takže jsem začala být jenom s tím pocitem a nechávala jsem to projít. No a šly různé emoce a bylo vidět, jaké lpění tam ještě je a vlastně, že mu nenechávám svobodnou cestu. No ale tím, že to vlastně jsem nechávala projít a tak dál, tak se to povolilo a zajímavě on pak přestal o tom mluvit, no. Takhle se ty věci dějí. Jo? Vlastně všechno se nám nádherně předělává právě jenom tím, že to pozorujeme. Takže jako jeden v tom výtahu a koukáme na ty pocity, které nám ti druzí způsobují. Jo? No a začíná se nám měnit realita. My neděláme nic a mění se vlastně energie v nás, která objednává jinou energii. Takže my potkáváme nové lidi úplně, kteří jsou už jinak nastaveni na svobodu, na pohodu, jo? Někteří lidi jdou úplně z toho života, někteří se nám promění, že se začnou chovat jinak. Jo? I ty děti se nám promění. To, co si myslíme, že ne, že to je povaha toho dítěte, není to pravda, nic takového není. Není žádná povaha. Jo? To je všecko odraz nás. Takže pokud dítě moje se chová nějak a mě to irituje, tak ono to hraje pro mě, pro mé probuzení, abych já se osvobodila. Jako všichni, co vás štvou, jsou ty největší, nejlaskavější vaši tady pomocníci. A jo, oni se jenom tváří jako, no.
Takže vlastně, když se povolujeme do toho zdroje, zpátky, do toho, kdo to všecko pozoruje, pozoruju myšlenky, uvědomuji si emoce, vnímám zvuky, vnímám vjemy vizuální, vnímám, že mluvím. Vlastně díky tomu, že udělám jakoby pomyslný ten úkrok vzad a navnímám se to božské v sobě, to ticho, to svobodu, tak já mi se otvírá prostor pro veškerou zkušenost. A pak tam není ten, kdo to hodnotí, ale prostě jenom se děje. A je to takové, jaké to je. A když to ego vlastně odchází, nebo respektive spíš já od něho odjíždím, odcházím, tak mizí potřeba měnit ty věci, aby byly jiné, než jsou. Ale paradoxně se díky tomu mění. To je neuvěřitelný nádherný svět paradoxů, jo? My se snažíme s tím něco dělat, aby se to změnilo. A všimněte si, že se spousta věcí nedaří změnit, je to tak? A udělali jste pro to všecko první, poslední. Nemůžete si říct, že jste líní, že jste se na to vykašlali, ne? A přesto furt a furt, jo? A teď já vás zvu k tomu, abyste to udělali jinak, abyste to tam nechali a nezabývali se tím a nechali to takové, jaké to je. Když se tohle daří a já se na to dívám, neznamená, že se s tím smiřuju, že to tak bude do konce života v tomhle smyslu, jako té apatie, ale toho, že pravdivě se podívám, že tak to teďka je. Jo? Ten člověk se chová takhle a mě to takhle zraňuje a děje se to furt dokola. A to je pravda. Jo? My považujeme za pravdu naše překlady situace. Jo? On je takový. Ona je taková. Ale to jsou překlady té mysli, to není pravda. Pravda je to, co se skutečně děje v přítomnosti. To znamená, mě to bolí, on mluví na mě a mě to bolí. Jo? Ne, on není debil, on mluví a mě to bolí. Jo? Ale my máme za to, že pravda je, že je debil. Všimli jste si toho? A to je překlad toho ega, to není pravda. Pravda je jenom to čisté, co se děje, když odhážete všechny ty svoje hodnocení a všechny ty svoje zabarvení. Ale to jsou takové návyky, že to trvá, že jo, než to jako odhodíme. No ale to je ono, to je ten život. To není jako, že dojdeme k tomu štěstí a tam to najdeme a začneme žít. Tohle je ono, to probouzení postupné. Ale přitom není kam dojít v tom smyslu toho, že je to vlastně jenom probouzení se do toho, co už máte. To je další paradox. Ve zdánlivém čase se vracíme k tomu, čím jsme vždycky byli. Není to úžasné? Mě to fascinuje. Pořád. No. A pak je nám to jedno trošku. Všecko. Ale tak dobře jako. Je to jedno. Tak, klidně si teď zůstaneme trošku v tichu. Nechte si to sednout. Pokud bude nějaká otázka, nebojte se klidně ji říct, jo? Tak a mě teďka zajímá, jak se cítíte uvnitř. Pošlete si své vědomí do svého těla a zavnímejte se, jestli je ve vás uvolněno, nebo je tam nějaká tenze, nebo je tam nějaká emoce. Pozorujte si to. A s tím pocitem vůbec nic nedělejte. Můžete vnímat i jako tendenci něco s tím, nějak se toho třeba zbavit, nebo nějak se k tomu stahovat, nebo nějak to hodnotit. Dovolte si to vůbec nehodnotit. Jenom vnímejte, že tam ten pocit je. Dokonce ho ani nemusíte nazvat. Jenom ho vnímejte.
Tak, co vnímáte? Co vám mozky pouští? Já přemýšlím třeba nad tou bolesti. Jak vy říkáte, někdo mi ublíží a mám to jakože prožít, pustit k sobě nebo podívat se na to zvenku a pak to nechat být. No, jsou dvě možnosti. Protože já, když si to zvědomím, tak já se od toho vlastně můžu hned od toho můžu odejít. Vidím to a můžu to nechat být. Jo? Ale může to být dost silné na to, aby se to nechalo být, protože se to bude vracet. Jo? Ale on, ale to, ale říkal. A, jo? A pořád se tím ta mysl bude chtít zabývat. To znamená vidět i to, že ta mysl se tím chce zabývat. Vidět ten pocit a tam právě pracovat s tím tělem, proto jsem vás i vedla jakoby do toho těla, protože si můžete všimnout, že když půjdete k pocitu, jste automaticky mimo mysl. Takže pokud ten člověk ještě s tím neumí pracovat, neumí to jednoduše odhodit, tak je právě dobré se vracet do toho těla a vnímat tu emoci, vnímat tu energii, že ta myšlenka je zároveň spojená s nějakou emocí v těle. A když je viděná, tak ona se buď zeslabí, odejde, nebo se zintenzivní, může přinést emoce, to je úplně v pořádku, všecko nechat právě proudit ven, i vztek, i naštvání, slzy, jo, cokoliv. A nebo prostě může začít putovat různě, takže jde do noh, pak jde třeba do ruk, jo, oheň do hlavy, všecko to pozorovat a ono se to potom zmírní, sklidní nebo odejde. Ale nemít tam ten záměr, nechat to být, jenom to pořád pozorovat a zase si všimnete, jak se to děje samo. Vy jste si tam tu emoci nedali. Ona se objevila. Neřešit nic. Nechat věci plynout. Tak. Nechat je jít, ano. Ano. Jo, ale dokud mi to nejde, protože mi to chce ten mozek opakovaně řešit, tak jenom u toho být, že aha, můj mozek to pořád chce řešit, ale nezlobit se na sebe. Zase, já nejsem tím mozkem, já nejsem tou myšlenkou. Já jsem si to tam nedala, proč bych se tam, tak kdo by si to tady jako dobrovolně dával, furt tu myšlenku, aby se destruoval. Kolikrát už právě nad tím nechce myslet, ne? To je důkaz toho, že si to chodí samo. Tady není žádná svobodná vůle, já si nastavím myšlenky, jak budu přemýšlet. Kdo to může udělat? Je myšleno. Jo? Nebo já si nastavím, jak se budu cítit. Super, ale přijde myšlenka, pocit a je najednou cítěno a já jsem v agresi. Jo? Ale není to špatně. Jenom se jakoby člověk se bojí se tomu otevřít, to všecko cítit, tak jak to tady je. Je mnohem jednodušší naplivat na toho člověka, zbavit se toho tím, té emoce, tím, že to hodím na něho a mám jakoby pokoj zdánlivě. No ale ta lekce bude dál a dál opakována, takže neuteču ničemu. Jo? Takže když to teďka si trošičku navnímáte, tak vlastně to, o čem jsem mluvila i v rámci toho svého příběhu, ta nevědomost je, že já ty dobré pocity, po kterých toužím, si jako najdu v budoucnosti v něčem dosaženém. To je ta fikce, protože já tam jdu s tím stínem svým. S tím stínem toho, že já ve skutečnosti se necítím tak, jak se chci cítit. Takže já tam s tím dojdu, on chodí se mnou, já jdu. Myslím si, že jako už zdrhám, ale on jde se mnou. Jo? To znamená, že když já se přestanu koukat tam ven, uvědomím si, že to dělám, že to ego mě normálně lže a podvádí mě, když říká, že tam v tom chlapovi, tam v tomhle bydlení, tady v té zemi je to štěstí. Nic takového není. Ale právě když to pochopím, tak vlastně stáhnu tu pozornost z toho vnějšku a začnu ji více věnovat tomu, co se děje. A tady je tak bohatý život, většina lidí nemá tušení. Já když jsem to poprvé využila, tady tu techniku, která ze začátku to byla jenom taková hra, pak jsem pochopila, že to musí být trvalý životní styl v podstatě, taková trvalá meditace. Jo? A proto je to tak náročné, proto to lidi jako, to je to stuha ze začátku hlavně. Jo? Protože to je velmi, velmi náročné, furt se tady sedíte a furt musíte vnímat, jo, teď mi tady jede ty pocity, ona mluví, teď mi tady jede tato myšlenka, že jo? Je to náročné, ne? Ale z toho se časem stane návyk. Za chvilku to bude automatika, bude to čím dál jednodušší a všimnete si, že některé věci se vůbec ani nevrací, že už vás to nechá být, že někdo řekne tu věc, která vás předtím rozčílila, najednou nic, není nikdo, koho by se to dotklo. Jo? To jsou ty krásné pocity toho a nic pro to ale neuděláte.
Takže když pochopím, že tam venku nemůžu nic získat, protože to je ta fata morgana, to všecko se to rozdrolí. Jo? Tady něco uzmout a chytit, to je blbost, protože v tom projevu je to houpačka a bude to chvilku super a chvilku úplně na nic. To nejde. Ale když já poodstoupím a nacházím to, sleduju, co se děje, nehodnotím to, vidím, že můj mozek by chtěl tamto a cítí se takhle, nechám to být a dál si uvědomuju, kým v tom celém jsem v té hře. Tím, kdo to všecko vidí. Ten, kdo si to všecko uvědomuje a ten, kdo má v sobě pořád klid. A tady je drama a klidně emoce, ale ten, kdo to vidí, tam je klid. To je stejné, jak slunce svítí, překryjou ho mraky, z kterých prší bouřka, ale to slunce nikam nešlo. No tam furt je. A vůbec se nehroutí dokonce ani z toho, že tam jsou mraky teda a prší. Jo? Prostě svítí dál, jenom ho není vidět. A když já se povolím do toho slunce, které pořád svítí, tak já jsem v té svobodě. Já jsem povolená teď ve svobodě. Vůbec se ta vnější realita dokonce ani nemusí, jakoby, nemusí odpovídat nějakému ideálu společenskému, nějaké spokojenosti, jo? Dům, děti, tohle, partner. Jo? Nic to vůbec nemusí splňovat a vy můžete být úplně spokojeni. Ale když se chytnete v tom projevu, tak ta společnost vás přesvědčí, že vám ke štěstí chybí toto, tenhle produkt, tohle, ještě tady a nemáte, jo? A vy jedete a investujete. Já jsem se chtěla zeptat, ano. Že já jsem slyšela vaši upoutávku nebo video a vy se tam nastínila jakoby trošku ten váš vztah s tím vaším přítelem nebo manželem teda. No a teda, že čím jste se snažila, ano. Tak vlastně to nebylo dobré, tak jestli byste mi to tak trošku se snažila vysvětlit, že kdybyste teď měla to myšlení, jestli prostě by se to změnilo. Vůbec bychom se nesetkali. To je první věc, protože jeho energie byla, odpovídala mé energii tehdejší a já jsem, jak jsem byla mlácená v dětství, tak já jsem byla velmi nastavená na agresivitu. Takže já jsem si musela přitáhnout někoho, kdo měl v sobě potenciál agresivity. A proto docházelo k těm velkým střetům a bojům a vlastně s tím se v té chvíli nedalo nic dělat, jo? To prostě úroveň mého vědomí absolutně nedosahovala toho, že bych si to nějakým způsobem způsobovala já tehdy, ale to všecko začalo být viděno až vlastně přes tu šílenou bolest, ze které jsem se postupně dostávala. No pak už i víte, že se s tímhle nepotkáte, protože už ten potenciál tam není, to je jako rozpuštěné, to je pryč. V některých partnerstvích se to dá zvládnout, že ten člověk, když se začne měnit, tak se začne měnit celý ten vztah a oni jdou spolu, ale pokud tam jsou velmi nízké vibrace, tak mám zkušenost, že se rozpadnou. Protože tam je příliš velký ten vibrační rozdíl mezi tím nejvyšším patrem a tím, kde se ten člověk odkud jako jede. Jo? A já jedu fakt jako z hlubin. To jako já už jedu nějakou dobu, no. Takže, ale prostě dá se všecko a o co víc jsme jako trpěli, tak zpravidla o to jako větší chuť máme do toho, pokud to nevzdáme, tam samozřejmě se to může i zlomit do toho protipolu, že to ten člověk vzdá, protože ty deprese jsou fakt hnusné, kdo s ním má zkušenost, tak ví, že to je prostě hnus, to prostě deká a no a zkusíte všecko a nic nepomáhá. No ale když se to prostě zvládne a překoná, tak potom ty dary, které za to jakoby jsou, za ten výstup z toho utrpení, jsou jako neskutečné, no. Prostě radost zbytí, to je. No. Jak se to dá zvládnout, ty deprese? Ty deprese, no, zvládnout. Pokaždé přichází člověku takové nástroje, které mu vždycky nějakým způsobem pomůžou. Proto jsou tady terapeuti, koučové a tak dál. Protože na té rovině spousta lidí trpí, takže oni potřebují vlastně si ulevit a k tomu vlastně slouží i tady ty služby. Jo? A vždycky vlastně to vědomí pořád hraje se sebou hru. Jo? To ani ten člověk jako se z toho vlastně jako nedostává ve skutečnosti. To se zdá, že se rozhoduje, dostanu se z toho a tak dál, ale to celé se prostě děje, je to hra. Jo? Je to hra, které je člověk účasten a zároveň se na to dívá. Jste i diváky a souběžně prostě těmi herci. Jo? To, a pak se to slije v jedno úplně. No a tam vám vždycky přijde
nějaká pomoc, buď skrze člověka, nebo vnuknutí, co mám dělat, prostě, že se fakt zdravě naštvu a pošlu to do háje, nebo si jdu zaběhat, nebo jdu do lesa. A já jsem si při poslední depresi dokonce, když už jsem fakt byla naštvaná, říkám, že to už není možné, že to tady ještě jako může být, tak mně třeba přišlo najednou z ničeho nic, ať se na to podívám, to už jako se dělo samo, a ať si to jako vyndám před sebe, co to jako je, jo? Že jsem s tím ještě tehdy pracovala. Dneska už bych to třeba nechala být, tam pracuju s člověkem tak, že to necháme být a jenom se na to díváme a tam už se to potom, tam už si to ten člověk, toho člověka vede samo. Ale já jsem si to ještě tehdy jakoby postavila před sebe, říkám, no tak pojď, tak se mi ukáž, co chceš po mně. No ale já, když jsem si to postavila, tak tam byla moje máma. A já, to jsi ty. A já na ní jako, a co po mně chceš, proč jsi tady? Ona, no, protože jsi strašně líná. Ty prostě nic neděláš, ty se rozhodla tady ležet a ty umřeš prostě... se o sebe nepostaráš takovou. Jo? My jsme měli program pracovitosti, jo? To je taky luxusní program, takový ten, kdy rodiče chrastí s klíčem a zámku a vy vyskakujete, abyste dělali, že něco děláte. Jo? Tak to jsme měli. A ta máma vylezla prostě a teď já na té pohovce, že? Moje klasika. No a mamka mi tam přišla prostě energeticky dodělat, že mám stát a něco dělat, jinak umřu. A já, jo, takhle, to jsem chtěla říct. Dobře, tak dívej. A to šlo samo, ale to už nikdo neřídil, jo? Říkám, tak dívej. Klidně tady buď, ale já dál budu ležet. Jo, a jestli umřu, umřu. Nedá se nic dělat, ale já to jinak neumím a nebudu to dělat jinak. Prostě mi to nejde. No a ona se zmenšila, pak tam ještě tak chvilku bezradně stála, jakože co teda se mnou bude dělat. Nic, no a najednou to zmizlo. A pak už se to nikdy nevrátilo. Takže vlastně i ten člověk, když se čím dál víc otvírá i tomu vedení toho zdroje, toho vyššího já, toho Boha, tak vždycky vám přijde jako nápověda, symbol, člověk, něco, co máte prostě dělat, jo. Tak jako mnohokrát vám bylo přece příšerně, jo, a dívejte, furt jste, furt lítáte, jo, dokonce jste schopní normálně sedět, vnímat, všecko jako funguje, ne? Jo, občas máme pocit, že to je tragédie, ale teď to zvládáte ten život, ne? Vlastně. Sice mozek by vám k tomu řekl něco jiného, že vlastně vůbec to nezvládáte a jste hrozně a ještě byste se měli zlepšit, ale zvládáte. A jenom ty egomantinely tady nás furt jako hodnotí, no ještě tady toto, ještě nemáš hotové a v tom ještě nejsi výborná a 100%. No a? Proč bych měla? Jako? K čemu je to dobré? Že si to dotáhnu do rakve? Že budu výjimečná? Že se poplácám, přijdu domů a co? Půjdu se osprchovat a půjdu spát a život jde dál? K čemu mi to je, jako, že budu výjimečná? Jako metal mi za to někdo... Jako, jo? A člověk, když to neprobádá, k čemu mu to vlastně slouží, všechny tady ty, to dohánění těch cílů, k čemu mu to jako je, jo, na chvilku se cítíte líp, že? Protože když dáte prostě tomu mentálnímu programu nažrat, tak on si jako, on vás pochválí. Šikovní. No a co z toho máte? Já jsem dobrá máma, jo? Prostě vařím každý den teplé večeře. A baví mě to. Že bych se nad tím jako třeba zamyslela. Jo, prostě toto. No a když se začnu povolovat, tak vlastně začínám být tím, v každém okamžiku, čím mám být. Znamená, o mně se vlastně nedá říct nic. Jo? Můj přítel mi řekl, ty jsi první žena, které já nedokážu koupit žádnou věc na tebe, protože já nevím vlastně, co bych měl koupit. Protože se vlastně nedá odhadnout, já po každém mám něco jiného, já nemám žádný styl, nic. Jo, protože v každé chvíli je ten styl vlastně, on odráží nějakou situaci a nedá se vlastně o tom nic říct, jo. Takže tam padá i to, že jste třeba, nevím, empatičtí, jo. Celý život si o sobě myslíte, že jste empatičtí, najednou začnete nacházet zdroj svého Boha v sobě a najednou to někomu vytmavíte a vůbec nechápete, co se to přes vás projevilo. No, jste úplně drsní, nebo někoho pošlete do prdela, že jo. A teď, to jsem řekla. A to fakt prostě projede přes vás a vy vůbec nechápete, jak k tomu došlo. A kde je moje empatie? Jo? Není. Prostě, ale příště zase budu třeba empatická a třeba ne. Jo? Jednou jsem zábavná, jednou jsem strašně nudná. Úplně strašně. Takže každý ten přítomný okamžik vlastně jenom jako používá to vaše tělo k tomu, abyste byli nějací, jak si zrovna máte být. Takže čím jí nad tím přemýšlíte, tím víc jste autentičtí a prostě to fičí. Jo?
A tam je právě to nebezpečí, že vy nevíte, jak si budete, jo? Že třeba někomu neodpovíte vůbec na zprávu, protože to necítíte. Jo? Nebo právě jste na někoho drsní. Nebo někomu odmítnete schůzku na poslední chvíli, protože tam prostě nemůžete jít. A dokonce se přestanete vymlouvat, jo? Že použijete nějakou výbornou výmluvu. No a samozřejmě některým lidem se to nebude líbit, ale to neva. To nevadí. Vy jim taky pomůžete tím. Jo? Když se nebudete hádat se svým vlastním mozkem, protože on k tomu bude mít 150 průpovídek. My se vždycky dostaneme na takové určité pomyslné, na pomyslnou hranici, kdy to ego už jako to nechce pustit, že to už je moc. Jo? Proto ono vlastně, proto se do té svobody vnitřní nedostaneme hned, jakoby, že se do toho plně neponoříme hned, protože kdyby se tak stalo, tak je to obrovská energetická změna. Jste nějak nastavení, že jo? I to tělo je nějak nastavené a najednou by všecko šlo pryč. To by, tuf, jo? To by asi to tělo nedalo. Protože právě i to zvědomování těch emocí můžete vnímat, jak ty emoce, jak ty balíčky emocí, jak to odchází. Jo? Někomu se točí hlava z toho, jak to vlastně, jak to tělo pouští, jak se mění, jak se transformuje. Někomu se chce zvracet, někdo říhá, jo? Někdo si potřebuje lehnout. No někdo nic, jo? To taky je možnost. A přesto se to děje. Takže vlastně to tělo převibrovává, ale ono se to děje samo. My mu nemusíme pomáhat. Ono ví, co má dělat. Ono se to děje. No. Tak jak, ano. Jak vnímáš posmrtný život? Jak ho vidíš? Život je všechno. To znamená, když vlastně zaniká ta jedna entita, ta postava, vzniká další. Vlastně to neustálý zánik a vznik. Jo? A všecko se to odehrává v jednom přítomném okamžiku, ale lidská mysl to vnímá jako lineární čas. Ale ve skutečnosti je to vlastně neustálý proces vznikání a zanikání. Takže ano, je neustálý posmrtný život, protože vlastně pořád to vzniká a zaniká, ale je to v tom bytí. A to bytí je tady pořád a to se nemění, nezaniká, nevzniká, nikdy to neskončí, jo? Ani to nezačlo. Je to pořád, to je mechanismus, který mozek nepochopí, jenom když tím člověk jakoby je, když to navnímá, když se tam dostane, tak vnímá, že tím je a tam je obrovské, nádherné nic, ale vůbec nic tomu nechybí. Jo? A to je celé. A to nic je obrovsky léčivé. Z toho nic vlastně vyvírá to všechno, co se děje. A když vás to prostě vtáhne do toho utrpení a do toho šíleného děje a vy znáte to svoje nic, tak se tam vždycky uvolníte. Jako je, vlastně o nic nejde. Jo? To je to, co vždycky, jakoby, když znáte svoji podstatu, tak to vás neustále uvolňuje do toho být právě tady lehký, svobodný a hrát si tady v tom snu, jako jak má být hráno. Ale pokud já neznám ten zdroj, no tak já jsem úplně, já jsem jak králíček prostě ve výběhu lvů. Jo, to prostě nejde. To nejde žít hezký život, když nevím, kdo jsem. A kdo jsem neznamená, že jsem hodná, jo, tady ty aspekty, které se všichni ještě v té dualitě i snažíme, jako nahnat, zjistit, kdo jsem a projevit ty silné stránky a přijmout ty slabé, to tím nemyslím. To je pořád ta dualita. To vypovídá něco o tady té postavě, ale ne o mně skutečné. Já skutečná, tam není žádná vlastnost. To jenom je. Nic se o tom nedá říct. A ten zdroj je nám všem společný. Tady my jsme v jednom zdroji. Jo? Každý kouká na sebe, na ten zdroj, ze zdroje na zdroj. A každé je to jinak hezky, jako za, tak formované, tvarované různě, jo, takové vlasy, takové, makové. A ten zdroj je stejný, nebo je jiný? Jenom jeden zdroj. Nekonečný, bezčasí, naprosto svobodný. Takže tvůj zdroj je i můj zdroj. Ano, přesně tak. Proto říkám, není žádný rozdíl. Tady není nikdo nikde, ani nikdo není dál, ani blíž a nemůže být. Ani to nejde, protože my jsme tím zdrojem. A tam není oddělenost. A tam jsme všichni úplně už hotoví. Jo? Nedá se o tom nic říct.
A vždycky si ten člověk v tom jednom životě na to přijde, třeba z předsmrti nebo tak, nebo musí třeba v další život a až jakoby před... musí v tom životě mm-hmm. na to přijít. Ano, ano, ano. Nemusí. Nemusí na to přijít, může vlastně spát klidně i několik životů, jakoby. A pak se to stane, kdy se to má stát a on to vlastně ten človíček vůbec neřídí. Proto právě říkám, že já vám vlastně nemůžu nijak pomoct, ale to, co říkám a co tady bylo prožito, může rezonovat s něčím, co už se probouzí a bude prožito další nějaké postavě. Ale nikdo to jako nemůže za vás udělat ani jakoby za vás udělat, nebo pro vás, to nejde. To se děje samovolně a vědomí si hraje samo se sebou. Vědomí skrze vědomí se takhle jakoby probouzí. No. Je to, no, ono to potom právě není složité. Ale hlava, když se to snaží pochopit, tak to jakoby složité je. Jo? Ale ve skutečnosti je to velmi jednoduché, protože pak už se hlava neptá. Pak jí to jakoby jedno, což zase spousta mozku vyhodnotí jako nezájem, apatii, jo, ještě mužských mozků, to je to, taky jakoby ego v určitých lidech se nerado vzdává té své mysli, která to, tak když umí perfektně analyzovat, jo, je dobrý v práci nebo dobrá v práci, že jo, používá ten mozek a teď tady jedem nějakou jinou rovinu, tak to ego se může chtít vztekat, ale to není o tom, že přijdete o myšlení, to ne, to tam je jakoby, jo. Mozek je používám, tak já taky mluvím, že jo, musím ho používat, ne? Přes co by to jinak šlo. Ale je to používané jinak. Efektivně, jasně, bez zbytečných. Ke všemu se stavíte tak nějak jakoby bez zbytečných úvah a mluvení a jo, nafukování. Prostě se koná. Jo, je tady tohle se musí vyřešit, jo? A nebo najednou je cítěno, že se to nemá vyřešit, že se to má nechat být. A najednou se to pořeší samo. Ale to už jsou ty impulzy, které chodí právě, když je tam ticho. Když tam není ta mysl tak silná. Stane se ti někdy, jakoby, že to ego se ozývá, že by tam chtělo nějakou myšlenku. To si píš? Jasně, moje ego jako... Pořád žije. Ego stále žije a tak jinými slovy nejsem osvícená. Jo? A je to jako jedno, protože vlastně i to, že tam je, tak jako mi nevadí. No. Prostě ono má jako smůlu a ještě to zkouší. Ano. Ještě to zkouší a je to někdy sranda, no. Jako ono už je to potom zábavné, když to člověka neovládá, tak je jakoby až někdy i zábava poslouchat, co to ten mozek tam mele. Jak si myslí, jako že když já ho poslechnu, že jako ještě mu fakt na to skočím, že potom teda něco. Že to, no, je to prostě docela vtipné se s ním jako ho vnímat, no. A navíc ono to i jako dojíždí, jo, tím, jak jedete tím výtahem, tak... Třeba i hlava už je nastavená na nové vnímání, jo, že už se nechytnete, ale tělo si pamatuje ještě, má tam ty emoční stopy. To znamená, ono třeba reaguje nějakým způsobem na to, jak to kdysi bylo, nebo jak to zná. Takže když se dostane do situace, kde třeba cítí, že ten člověk by mohl být agresivní a v minulosti to tělo bylo byto třeba, tak on už agresivní není, ten člověk, protože nedokážou se ty vzorce, ale to tělo to ještě si pamatuje, takže třeba vibrujou nohy nebo to tady ještě jezdí. Jo? To je, to tak prostě je, že se to dobíhá, že se to postupně dolaďuje. Takže tam je právě i hodně důležité, aby ten člověk fakt se na nic nechytal a nezabýval se tím. Nebral to jako, ježiš, co to je, jak to, že to ještě mám, no tak, jo, ne, nic, nezájem, nezajímá. A všimnete si, když se tím nebudete zabývat, že jako vemte si to sami, když se o vás nikdo nezajímá, jo? Na někoho mluvíte a on se o vás nezajímá, odchází od vás. No, jo? Jak dlouho za ním budete chodit? Moc dlouho ne, protože řeknete, že ono mě nemá zájem, no tak už tam za ním nejdu. A stejné je to s egem. Některé vzorce on to zkusí, zjistí, že nikoho nenašel, kdo by jako se s ním chtěl o tom bavit, nedej bože to poslechnout dokonce, a tím pádem zaniká. Zanikne? Zanikne,
ale tím se nemusí nikdo vůbec zabývat. Protože není to důležité. Ty vlastně se povolit do sebe můžeš vlastně hned a můžeš se cítit jakoby vlastně pořád dobře. A když se nezabýváš tím, co tam chodí, tak nemusíš být osvícený, aby se cítil výborně. Aby se cítil svobodný. To, jestli jednou zanikne, chce vidět zase jakoby jenom ego, které hraje tu hru na sebe zaniknutí, aby se zase hrál problém. Jako vážně. Kdy asi zanikne to ego, no, ještě musím, Bůh ví, kolik let mi to ještě bude trvat, no, ještě to nemám, no. Jo, a už se zase hrajem hru prostě. A to ego si to umí fakt chytit, ono se převleče do jiného kabátku, tváří se jako zdroj třeba i, a přijde s výbornou nabídkou. No. No a to je ta sranda, že to musíte rozpoznávat. Takže to nalezení toho zdroje je okamžité, může být okamžité, teď hned, to tady můžete navnímat, budeme jakoby na závěr ještě teďka se i se spojovat se sebou, jo? Já vás tam ještě navedu i hlasem. Ale to postupné, ten jede výtah nahoru, je postupné tříbení, že vy vlastně díky tomu, že máte ten odstup, začnete všecko vidět dokonce ještě intenzivněji, než jste to třeba viděli nebo si uvědomovali doteď. Jo? Ale ta krása je, že když vyjedete tím výtahem, tak vidíte, jak se ty patra čistí sami, jak jsou vlastně čím dál čistší. Jakoby. A vy se vůbec nenadřete. Jasně, to se všecko ukáže. Jo? To prostě normálně nechat být, jak to pak neřešit? Neprožívat to? Jako když bude to chtít být prožíváno, tak to bude prožito. Jo? To je v pořádku. Tam totiž, když vlastně se vracíme do toho zdroje, tak právě vyleze to, třeba ta bolest z toho nějakého rodu, jo? Nějaký ten rodový vzorec. Ale to je právě to, že to pozoruju. Aha, teď je to tady, teď si to říká o moji pozornost. Vnímejte, že dávejte pozornost vlastně jenom tomu, co se děje teď. Ono, když si to řekne o tu pozornost, tak já s tím jsem a teď právě chce to po mně, abych třeba brečela. Jo, klidně se složím na zem, to je jedno, ono mi řekne, co mám dělat. A já se pod tím podvolím a nechám to procházet, jak to chce. A nebo si to uvědomím a stačí i odhodit myšlenka. Aha, tohle je ono. A už se tím nemusím zabývat. I tohle je možnost, jo? Potom fakt tohle se děje jako běžně. Ježiš, ty seš tady, dobrý. Jo, už jenom odhazuju. Jo, ale dokud to tak nefunguje, tak jsem v těle a pozoruju to, protože je to tady usazené a já zatím nemám dosah na to se toho jednoduše zbavit a jednoduše od toho odejít, jo? Obzvlášť, že to jsou ty rodové věci, tak to tam jako sedí, že jo? Protože to proč? No, to profilovalo naši jako úplně tu bytost, jo? My jsme tím nasákli, jo? Já vlastně kudy chodím, tak vysílám třeba, že nevím co, ženy v mém rodu byly třeba drsné, jo? Tak budu prostě tady tu vlastně tu neschopnost být slabé, ukázat se slabá, jako zažranou a já vlastně budu vyzařovat tu energii, budu tak vypadat, budu se tak chovat a teď najednou, když to začne být vlastně viděno, tak mě to mění jako identitu doslova. Já začínám být měkká, jemná, jo, teď, že jo, to úplně převibrovává mou bytost zase někým jiným. Takže to jsou úžasné procesy, jako jo. A vlastně bych vás i ráda chtěla pozvat k tomu, abyste si to začali víc užívat, jako. Já jsem si všimla, že si to lidi moc neužívají. A jako je to logické, když někdo trpí, že jo, nebo má hluboké deprese, tak to by mě s tím asi poslal někam. Ale jakoby hrajte si, to je moje doporučení, hrajte si, jako vemte si, najděte si v hlavě ty lidi, kteří vás štvou, kteří jsou ti vaši největší pomocníci a začněte k ním přistupovat jako opačně, jo, ne, že kdy už to bude dobrý, kdy on se změní, nebo kdy se nám to změní, nebo kdy už budu mít klid, ale aha, OK, takže on vlastně odehrává moje energie, moje vzorce, a teď já si začnu hrát a budu, já ho použiju jako trenažér mého návratu domů. Jo? A to je můj pomocník, to je největší pomocník, který mi tady byl poslán. Takže super, hrajem, jedem. No, jak jste mám postavit ke své obětání dceři, když jak jste říkali, klíčit v zámku, ano. Ale ona nestane, ona leží na gauči a prostě vás... Výborně. Vážný věc. Výborně. Gratuluju vaši dceři. Vnímat pocity, jak vás to štve, že je neposlušná. A co to s váma dělá, když ona leží a vy jste přišla, ona jako leží. A teď to tady jede.
No podeď. Práce, no jasné, no to je. Ano, a dokud vás to bude štvát, tak ona to bude dělat. Jo? A právě proto, že mě to nevědomě štve, tak mi to ten člověk musí opakovat. Ale když vy půjdete k sobě, že to je vaše objednávka nechtěná, vy jste si ji takhle objednala, ona to chudák hraje pro vás, ona by ji možná uklidila, ale ona nemůže. Protože je objednáno. Je, mamka, tak nic, lehnu. Jo? Takže když vy vlastně půjdete k sobě a ke svým pocitům, tak se ta situace začne měnit. Jo? Ne hned třeba, neslibuju hned, jo? Protože já jsem s dcerou... Takové skřičky, když jsem to pustila, začalo, a ono začalo jako něco dělat. Jo. Pak přišla situace, když se to vrátilo... Tak... Ano, to ještě předělávka. Jo, jo, jo. No, to nevadí. To je proces vlastně přenastavování, takže ještě několikrát vás to naštve, klidně stokrát, a pak jednoho dne už to bude jiné. Už vás to nechá chladnou. Až vás to nechá chladnou, tak jste z toho venku. A pak se to často mění, protože ona už to nemusí prostě pro vás hrát, to je celé. Jo? Já jsem měla s dcerou to samé, já jsem se furt nervovala a vždycky, když jsem si řekla, neřeknu to, protože budu sledovat svůj pocit, najednou šup, ego, a těsně předtím, než ona to chtěla udělat, jo, zpravidla těsně předtím, asi tak 5 sekund, jsem jí řekla, uklid si to, ona. Teď jsem to chtěla udělat. A já, sakra, zase mi to nevyšlo, jo? Kdybych ještě chvilku počkala. No nic, tak znova a znova a znova. A být na sebe jako hodní, jo? Protože zase to se děje a my to neděláme. Jo? My jsme naprogramovaní roboti. Jako to si musíme přiznat, my jsme normálně naprogramovaní roboti. Takže my musíme mít soucit s tím egem, s těmi programy, které nás ovládají. Jo? My to neděláme schválně, proč bychom to dělali, že jo? Bychom radši všechno řešili přece v klidu a v pohodě, ne? Kdyby to bylo podle nás přece. Jo? Takže když tam začne být ten soucit, to přijetí toho, že to je takové, jaké to je, aha, teďka dělám tohle, naštve mě toto, jo, ten mě rozčiluje a začnu v tom, jako dám si ten odstup do toho svého zdroje, do sebe a vidím tu postavu, jak ona je naprogramovaná. Jo, Míšu štve tohle, vadí toto, mrzí tamto, chce změnit minulost, doufá, že v budoucnosti tohle. A toto je všecko pravda, že ona má tyto pocity. Jo? A to, že to tam nechám, mám s ní soucit, chudák, se tady plahočí, prostě furt se něco snaží, že jo? A furt to ještě navíc nejde, jo? Tak se to postupně začne jako zrovnovážňovat. To se normálně začne jakoby všecko samo uhlazovat a vyklidňovat. Nejdřív ten, pak ten. Teď vy vnímáte něco a najednou se změní někdo dokonce jiný. Ještě tak se to děje, jo? Ne, že čemu jenom věnuju pozornost, ale to má dopad na další prostě sféry mého bytí. No a to pak začíná být hra. S maminkou to se nějak urovnali právě tím? Ne, s maminkou nás to úplně odvedlo pryč. Aha, ale zase, tady není nic jako statické v tom projevu. To znamená, že tady může dojít k tomu jako setkání zase, ale jestli to tak má být, tak to tak bude. Jo? Tam už nevstupuje žádná osobní vůle a zatím nás to nespojuje. Jo? To je vlastně se vším. Když chcete zůstat s partnerem na sílu, nedovolí vám to. Když s někým nechcete být, ale nemá to, tak máte být spolu, tak vás to nepustí. Všimli jste si toho někdy? Nemůžete se rozejít třeba, jo? Furt vás to tam vrací, jo? Nebo naopak se snažíte za každou cenu zůstat, ale prostě to nejde a najednou buď on odejde, nebo vám to vyšumí, ta láska, jo? To prostě všecko se děje samo. Takže vlastně ti lidé, kteří jsou kolem vás, jsou přesně ti, kteří tam byli přivedeni a vy jste to neudělali. Vy nic z toho nemáte pod kontrolou. A oni hrajou perfektně pro vás. A vy zase pro ně samozřejmě. Úplně perfektní role. Aha, a trošku blíž? Jako vůči někomu? No, tak ještě se snažíte najít důvěru venku. Tam žádná není, tam žádnou nenajdete. Jak můžu věřit druhému člověku, ještě naprogramovanému navíc? Robotu. Když ten člověk vůbec neví, co s ním bude. Jo? Tady manželské sliby a tohle, jako to je jedna velká fraška. Tady nikdo za sebe nemůže 100% říct, že se mu dá věřit. Jako. Jak já můžu někomu vlastně něco slíbit, když se všechno pořád mění. Takže když já ještě chci někomu věřit, tak to zpravidla znamená, že jsem v dětství například byla
že se třeba nedalo věřit rodičům a já mám poškozenou vlastně tu důvěru v lidi, jakoby, jo? Ale nemůžu začít tím, že začnu doufat, že tady ten mi neublíží, ale já musím začít důvěru dávat tomu zdroji. No jasně, no, protože tam je program, tam bude program prostě, že se věřit nedá. Takže tam si proto jako jdete, furt. Úplně stejně, to znamená, že vědět o tom programu, že vy si jdete pro bolest, je to sebedestruktivní program, že vy si sama jdete ubližovat, tím, že se schválně doptáváte, aby vám bylo ubliženo. Vždycky najdete nějaký pruser, vždycky. A okor, když to hledám, ten člověk už ani neví, chudák, jak se jmenuje, ten mi i zalže svoje jméno, protože zase on jako je postavený do té role pod ten tlak. Jo? To znamená, uvědomovat si, že mě ovládá program. Když nejsem v programu, je mi jedno, kdo co dělá, protože já nikoho nedržím. Jo? Protože když jsem spojená se zdrojem, tak já nepotřebuju nikoho k tomu životu, ale paradoxně ti lidé jsou kolem, protože tam není ta potřeba, není tam ten tlak. Když tam je ten tlak, tak zaprvé je to program právě na ten podvod, na tu nedůvěru, že tam se někde nedalo věřit. A mimochodem to jsou taky ty rodové ženské programy, docela slušné. No a jenom se vnímat, že se bojím, že si potřebuji ubližovat, že pozornost stáčím ven, nedávám ji do sebe a do té bolesti, ale že jdu pro iluzi, že až zjistím pravdu, takže ten člověk teda bude hezky sedět na tom místě a už nikdy neodejde, až bude hodnej, poslušnej, jo, tohle. Jenom si to uvědomovat, že vás řídí program. A potom stáhnout tu pozornost do sebe a do té bolesti, protože tam je velká bolest. Jo? On může lhát, a teď, když mi bude lhát, co se stane, že jo? Tam je zatím spousta strachu, může odejít, já zůstanu sama. Zase se mi ukáže, že jsem nebyla dost dobrá třeba pro něj, jo? Že někdo byl třeba lepší a tak dál. Tam je spousta strachu, které nejsou vidět, když se ta pozornost dává ven. Takže využít tady toho člověka, jít k těm bolestem ve mně a tam bude i spousta bolesti, která potřebuje projevit skrze slzy a tak dále. Jo? A spojovat se s tím zdrojem, který mě vlastně, to je takový láskyplná energie, kterou když najdete, tak ona vás jako tak pojď, no pojď sem, konečně seš tady. Jo, taková máma i táta v jednom, která najednou řekne, už je to dobrý, už seš doma, už si tady spočni, už se nemusíš jako nikam běhat, jo? Taková ta, jak v určité fázi hledáme tu sebelásku, jo? Tak toto je, že do té lásky úplně spadnete, úplně do náručí prostě toho božského. A snažím se dlouho pracovat s tím a nejde. No, tak je možná na čase s tím nepracovat. A prostě přijmout, že teď to tak je, zatím s tím neumím nic dělat, dát si soucit a říct si, OK, tak to tak bude, nějakou dobu asi ještě a budu jenom u toho a budu to pozorovat. Co to se mnou dělá? Budu, vlastně, když si dáte ten odstup, tak začnete trošičku víc vnímat, co se tam skutečně děje. Jo? Budete víc schopna vnímat i své emoce. Ale tím, že se nesnažíme to změnit, se často uděje nejvíc. Jo? No, ono už se to pracuje. Ono už se to... No, ale to vůbec nevadí. Ono už se to tam jede a teď se to začne různě i někam posouvat. Jo? Tak, ještě někdo nějaký dotázek? Jinak půjdem už na spojení se sebou. Jenom se tam, ano. To vnímáš, jakože tady na tom už jsme? Jako cítíš třeba, v jakém patře jsme toho vytahu? Nebo vnímáš to třeba s tou energií? Ne, já vnímám každého jako božskou bytost, že tady sedí naproti mě jako bohové zrovna stlačení do lidského těla, ale vlastně já v každém vidím to božské, já to vůbec takhle nerozlišuju. Od určité doby tam není jako v tomhle smyslu žádné hodnocení. Jo? Nikdo není jako dál, nikdo blíž, protože někdo i třeba nějaké programy nemá, takže je zdánlivě jako blíž tomu bohu, ale zase má programy šílené, které ten druhý nemá. Jo? Takže to nejde ani porovnávat a není to jako... nemá to smysl, protože jsou tady i lidi, kteří se dokonce probudí, jako nic jako nedělají a najednou se probudí a vlastně jsou tomu blíž, než někdo, kdo na sobě pracuje 20 let, jo?
Takže to vůbec, to jsem už dříve, jakoby, to tam zaniklo, jakékoliv hodnocení. Fakt pro mě každá lidská bytost, která vlastně v té hmotě prožívá příběh, který jí je vlastně jako scénář, který je napsán a ona ho vlastně prožívá. Jo? Jenom proto, aby se nakonec ta postavička probudila a zjistila, že to nikdy nemohla udělat jinak, že všecko bylo uděláno přesně tak, jak mělo a že se do toho může uvolnit a dál se ten scénář stejně bude psát a ona tím prostě jo, popluje si, pádla, hodí prostě do vody, protože to nemá cenu, že jo, furt kormidlová, už jsme sedřené ruce, prostě mozoli, tohle, lehne si tam a kouká, je krajinka, tohle, jo, a pohoda. Dobře, ale člověk se dostane do nějaké fáze, kdy se musí jakoby rozhodnout, že pro mm-hmm. něco, ano. Tam nebo tam, ano. Tak říká se, poslouchej svoji intuici, ano. A teď, co je ta intuice, co je ego, jak to poznám a vlastně, mm-hmm. jak já vždycky doporučuji, když nevím, co je intuice, no. Když se musím hned rozhodnout, tak se prostě rozhodnu to, co mi velí jako v ten moment, co je jakoby silnější. Jo? No, a to se tak člověku bije a teď neví prostě. Stojí, tak pokud musíš, pokud musíte hned, tak to stejně uděláte hned, jako nějaké rozhodnutí. Jo. Ale tady je dobré zase vědět, že stejně to rozhodnutí, ať jakékoliv, je to jedno. Je to jedno, protože ono se to stejně pořád stáčí do té rovnováhy a k tomu probuzení. Takže ono to není důležité, jak se člověk rozhodne. Jo? A pokud se rozhodne jakoby blbě z ega, tak mu to bude, tak se mu stejně mu ukáže, že ne, že se toho třeba nezbaví. Nebo naopak, že to neudrží. Jo? Prostě stejně to rozhodnutí, to je zase taková fikce. Přesně tak. Pokud se nemusím hned rozhodovat a nevím, tak to nechám být. A vlastně už jenom to, že tam proběhla třeba nějaká touha nebo nějaký záměr to nějak mít, tak zase uvědomím si to, že to tady je, ta touha, a nezabývám se tím. To je úplně stejné jako s pocity. Ty touhy taky budou chodit, to je taky k lidské bytosti patří. Ale nejdu záměrovat, nejdu proto pracovat, nejdu nic s tím dělat. Já si to uvědomím, vyhazuju a ono už se koná. Ono se koná, i když asi to neuvědomuju, ten záměr. Jo? To je pořád jenom pro tu lidskou bytost, je tady vždycky pro každou vlastně ten nejvyšší potenciál jako připravený a ona si do toho jenom se do toho probouzí. No. Tak jo, tak jdeme na meditaci, jdeme na spojení. Tak jo. Jak se máte? Dobrý? Máme to? Tak fajn. Tak klidně si teda zavřete oči. Klidně, jo? Bylo by to možná i lepší bez toho světla. Dobrý. Jak? To je jedno asi. Tak. Tak si zavřete oči a navnímejte si teďka své tělo. Vnímejte chviličku, jak se má, jak se cítí tam uvnitř. Pozorujte si pocit, ať je jakýkoliv, může to být klidně uvolnění, může tam být nějaké stažení, všechno je v pořádku, přesně tak, jak to tam teď je. Nikdo to tady nemá špatně. Tak a úplně si povolte mysl. Úplně ji uvolněte. Nebojujte s žádnýma myšlenkama, ať si tam dělají, co chtějí. Dejte tomu pohov. Uvolněte ten mozek upracovaný. Povolte ho. Tak. Tak a na pozadí všeho, uvnitř vás, je prostor, kde je pořád klid. Ve vás je prostor, kde je ticho, klid a mír. Je tam stále, vždycky tam byl. Vůbec se nemění, ten klid je tam pořád trvalý.
Nedá se s ním manipulovat, nedá se to uchopit, nedá se to jakkoliv měnit a nemůže ten prostor zaniknout. Je tam ticho. Je tam bezpečně. Je tam svobodně. Do toho prostoru svého klidu se teď úplně povolte. Úplně s ním splyňte. Nechte se obejmout. A povolujte se ještě o něco víc do toho prostoru klidu. Jenom vnímejte, jak si vás to krásně pojímá. Jemné ticho, blažený klid. Mysl může něco povídat, ale odsaď je to úplně jedno. Všimněte si, že to nemá žádný začátek ani konec. Je to naprosto nekonečné. A neplyne tady vůbec žádný čas. Je tady jenom věčné teď. Nemusíte se tady o nic snažit, už nic dělat, za něčím jít. Je to tady úplně dokonalé, hotové, celistvé. Jste tady úplně přijatí. Není tady žádná podmínka, kterou byste ještě měli splnit. Je tady naprostá láska. A také si můžete všimnout, že tady nic není. Nic tam není. A zároveň tam vůbec nic nechybí. Propadněte se ještě o něco hlouběji do toho klidu, ticha a svobody. A dovolte si vnímat, co dalšího přichází. A jenom navnímáváte. I tento zvuk vnímáte odsud, ze svého zdroje. Všimněte si, že tento prostor jste nenašli myšlením. Ten prostor jste našli svým vnímáním. Navnímali jste ho. Mozek s tím nemá moc společného. Mysl je ticha. V tomto prostoru nemáte žádné jméno, žádný příběh, žádnou minulost ani budoucnost. Jste úplně volní. Nezatížení. Ani dobrý, ani špatní, prostě tady jste. A tady jste doma. Tady jste u sebe doma, tohle jste vy. To tiché, klidné, nekonečné, laskavé, božské. Dovolte si se do toho povolit ještě o něco víc. Úplně splinte.
je nekonečné ticho, klid a mír. Z tohoto místa se teď podívejte vnitřním zrakem na svou postavičku, na sebe sama v hmotném světě a vnímejte sebe. A váš příběh, vaše bolesti, strachy, obavy, touhy, podívejte se na to, na tu svou osobu. Jaký je, jak se má, jestli se snaží, nebo bojuje, nebo je fajn, jmejte ji odsud. A vnímejte i pocity, které se ukážou spolu s tímto obrazem. A pak se vraťte pozorností, jemně si stáhněte svou pozornost zpátky do svého prostoru ticha, klidu a míru. Úplně vypněte jakoukoliv představu, odejděte od ní a vraťte se k sobě, uvolněte se do svého bezpečného domova, do sebe. Znovu se jen povolujte do toho ticha, pokud mysl k tomu má nějaké poznámky, volně ji nechte plynout, s ničím nebojujte, všechno je v pořádku tak, jak je. To ticho, ten klid, který se ukazuje, to jste vy.
A teď si můžete pomaličku otevřít oči a zkuste zůstat částí pozornosti spojení se svým prostorem klidu a druhou částí pozornosti si vnímejte nějaký předmět nebo cokoliv před vámi a zkuste zůstat v tom rozšířeném vědomí u sebe doma a zároveň venku. Vnímejte pozornost i tam, i tam. A v tomhle si zůstaňte ještě chvíli. To je to, co jsem vám chtěla předat. Pokud vás někoho vyváděly myšlenky, vůbec nad tím neuvažujte. Zkuste nehodnotit absolutně, co se tady dělo. Mysl to neví. Mysl vůbec neví, co se dělo. Jo? A ideálně zůstaňte v tom, pokud jste ve svém klidu, tak vám moc přeji, ať tam zůstanete dneska co nejdýl a užijete si to. A ať si vás zdroj vede. To vám přeji. Tak děkuji za pozornost, moji milí, mějte se báječně.